Takže nás dali dělá zítra mého další videa na kanále Hedr.cz, dneska jsme tady u dalšího videa a tentokrát jsme tady u speciálu za 1000 odběratelů, za což vám neskutečně děkuju i za veškerou podporu, donaty a tak dále, když nebylo to málo, co si budeme říkat, jako podpořili jste mě fakt hodně, za což vám neskutečně děkuju, dámy a pánové, a je to tady, jako nečekal jsem, že toho dosáhnu, jako upřímně fakt čekal jsem, že to vzdám hned od začátku toho, když jsem si prostě řekl, že těch 1000 odběrů bych chtěl dát a byla to dlouhá cesta, skoro rok to byla cesta, když jsem nepřetržitě, vlastně rok, co jsem nepřetržitě nebo ne, nepřetržitě i s nějakýma pauzama, nevím jak dlouhýma, ale natáčel jsem, streamoval jsem docela dost, často jsem streamoval, dělal jsem i dlouhý streamy. A vyšlo to samozřejmě, takže tak. Každopádně dámy a pánové, já mám fakt neskutečně děkuju za veškerou podporu, jste fakt úžasný. Nemohl jsem si nic lepšího přát než takovýhle publikum. Ano, najdou se i tak tací lidé, kteří vás budou prostě odrazovat od toho, budou vám dávat sody a tak dále. Ale já jsem se rozhodl, že prostě i přes tady ty překážky do toho prostě půjdu, lidi se mi vysmívali, jo jasně, ty jsi velký streamer, velký youtuber, ha. A najednou je tady 1000. A člověk si pak uvědomí vlastně, že 1000 lidí kliklo na to, aby ti dalo odběr. 1000 lidí. Je to masakr. Fakt jako masakr a chci vám fakt poděkovat. Ještě předtím, než se dostaneme k tomu, co vás samozřejmě zajímá na tomhle videu, teda pokud to budete chtít, tak tady tu sekvenci můžete přetočit, nebo po případě si nějak to už je na vás. Každopádně chtěl bych se s váma podívat za ten rok, co se tady všechno událo a jaké věci se tady děly, takže tady budete mít nějaké ty výstřižky z našich streamů, vlastně z Twitch streamů a z YouTube streamů za poslední, nevím, plácnu tři měsíce, máte to tady. Pomoc, jsem mrtvej. Jirko, co tady děláš za dubstep, ty vole? Hej, takový dubstep o ten strom, hej, tohle klikněte, ty vole. Duši, tapety, tak jen. Demon, ty vole. Fuj, jdeme od něj pryč, ty vole. Fuj, ty vole. Někdo na vozíčku a... Víte co, já nemám rád? To jsou zkužbený vozíčky. A už je tady. Už je tady! Tatínku. Vole. Já jsem jim vohnul. Ty! Ty hajzle! Víš ten, kdo to je? To je ten zmrt na tom vozíku a teď tady chodí, vole, a nic mu není, vole. Čum jak okrádej stát, vole. Čum na ty hajzly, vole. Ten byl na vozíku. Ježišmarja. No tak takhle za chvilku dopadnu já, kámo. Jde si buďku. Mohnul jsem to, no. A co? Už jsem to narovnal, doufám, že se to nerozpadne. Haló? Cože? O! Táta se vrátil! Zákupu, vole! Hej, co? Tatínku? Tatínek je tady, mami! Líbí se ti moje prdelka? Teď ti tady budu takhle se šoupat. Čum jak mě chytne, kámo. Bez tak. Nechytne? On má příležitost mě chytit a nechytne. Cože? Dobře. Nevím teda co, ale... Taťka je tady! Ty vole! Taťka šmoula, vole, se vrát! Ne, já slyším ten řetěz. Já slyším řetěz, vole. Jsi skamalá děvko? To seš fikci, já nechci mý vozíčkář. A do prdele. Zabij mě. Stejně si ten jazyk nepoužíval.
Lízal? No, takže něco lízal, fuj kámo, fuj ty vole, dědek ty vole. Otevřeme okno. Ty krávo, tak tohle bylo dobrý. Co už je, dáme si další. Rekrut 1, což je. Mám nějaký zabugovaný, ale jsem rekrut. Wait, what? Já hraju za jiný účet, co se ani nevším, což je. Tohle je možný. Já jsem fakt rekrut. Haló? Ty vole, kam? Do pera! Ono to dává do pera! Ty vole, mi fakt půlí ne! První jumpscare, nepočural jsem se teď. O, tady je dírka. Jdeme do dírky. Tady zůstal, teda to by patří to. Když se stalo fungovat světlo! Ona prosí. Kde jsem? Byl jsem v díře a vylez jsem ven a vypadá to blbě, tak jsi zase zpátky. Hele, Matěj, vidíš ty ladný ručičky, jak mu šahají na ty kolečka, koukej, jak jde dolů, kámo, čumele. Už čeká! Oni ne... Čumek si jede pro ně! Čumek si jede pro ně, kámo! Nějaký ruskej, Urus. Knife! Knife! Urus! Doufám, že to není něco... Ne. Tak Urus neexistuje. Ne! Fuj! Ne. Počkej, ale teď jestli to jsou ovocní knedlíky, jestli se to dá brát jako ovocní knedlíky. Kámo, ne, ovocní knedlíky, ne! O český jídlo! Tady není žádný, který by dal na Esko. Budeme se o tom bavit. Hoši, jak se to jmenuje? Prostě je to jako placka opečená a na tom je, vole, kečup. Jak se to jmenuje, do prdele? Hoši, jak se to jmenuje? Řekněte mi to, čete, rychle. Jak se to jmenuje? Když na to klikám, tak mi to prostě neukáže, jako. Tady není nic, prostě nic, já nemůžu. Sušené jablka. Langoš, jo, to je langoš. Ano, samozřejmě tyhle ty videa vyšly už speciály, nebo to nebyly speciály, ale to byly videa to nejlepší z live streamů z Twitche. Myslím, že to video se tak nějak jmenovalo, nejsem si jistý. Každopádně tohle byly nejlepší klipy od vás, co jste mi poslali. Samozřejmě budou tady i nějaký nový, co tady jsou, takže na to mě to docela zajímá, jak jsem to jako sestříhal. No, každopádně nedávno byl stream, myslím, že to byl poslední stream v úterý, teď byl streamec, kde jsem vlastně prozradil své jméno, který vám samozřejmě řeknu, což není vůbec žádný problém. Ale ještě předtím bych si chtěl s váma připít na těch 1000 odběratelů a nalijeme si to takhle krásně do skleničky od vína. Nebudu vám říkat, co to je, samozřejmě. Nebojte, nic alkoholického to není. Ale na zdraví. Ta píchla. U mě ty bublinky v krku. Každopádně, dámy a pánové,
Teď přicházíme k tomu, co vás zajímá asi nejvíc, takže pokud jste si přeskočili video až sem, tak tady máte ty mých, nebo to nejsou fakty, kámo, prostě věci o mně, ale nebude tady úplně všechno, přece jenom je to v uvozovkách, ne pro mě, ale v uvozovkách na celý svět, jenom 1000 odběrů, a zase tady nechci říkat úplně všechno, takže tak. Každopádně, hoši, já se jmenuji Jan Martínek, je mi 23 let, v prosinci mi bude 24 let, jsem zdravotní bratr, ne že bych tu práci dělal, ale jsem zdravotní bratr, dělám v Německu, dělal jsem tam svářeče, pak jsem šel stavět a teď dělám na mašině, ještě předtím jsem teda taky dělal na mašinách, ale dělám doma v Německu za krásný peníze, proto tolik nehrotím ten YouTube nebo ty Twitche, kde na vás dolejhám třeba prosím, dejte mi saba, dejte mi prosím nějaký donate, abych měl na peníze, abych se uživil, blablabla, ne. Prostě tak. Kde se nacházím, je to Karlovarský kraj, protože no, ještě je brzo na to, aby jsme si řekli přesnou lokalitu a přesnou adresu a přesný všechno. No, jinak co bych chtěl tak říct, ještě je to, nevím teda, jestli tady mám říkat úplně celý svůj osobní život, ale prozradím vám jednu věc, uvidím, jestli ji ještě vystříhnu, ale myslím, že asi ne. Jsem ženatej, ano, jsem ženatej, protože u mě hezky postaráno a mám děti. Takže tak, takže otec Hedr je tady. Líčky, je to takový zvláštní si o tom tady povídat, já nejsem na to vůbec zvyklý, připadám se jak no na streamu bez chatu, tyjo. Je to takový zvláštní pro mě, no nebudu vám kecat, přece jenom lidi musíte chápat to, že já jsem normální osoba jako vy a prakticky cizím lidem říkám věci, nebo ne cizím, my už se s některými neznáme, ale už jakoby jsme spolu kecali na Discord několikrát, už jsme se viděli i přes webkamery a tak dále, ale uvidí to prostě spoustu lidí, který já jsem třeba nikdy neviděl, neznám je prostě ty lidi, nevím, co si o tom budou myslet nebo takhle a jakoby je to prostě kus mýho já, mýho osobního já. Vy znáte jakoby tvář Hedzra, ale neznáte jakoby můj osobní život, jak se já chovám. Takhle jako z části jsem to jakoby i já a z části je to prostě ta postava Hedzr, kterou jsem si já vymyslel, ale chtěl bych, aby takhle ta postava byla prezentována. Je to prostě jakoby ne herectví, to jako ne, já jsem vždycky k vám upřímný a tak dále, ale prostě jsem si takovouhle postavu rád vymyslel, rád jí hraju a prostě mě to baví. Jinak jak jsem mluvil, hoši, fakt vám děkuju za ty odběry, jste fakt suproví, fakt jako suproví. Moc se mi to s váma tady líbí, je to fakt suprová věc. Vždycky, když přijdete na ty live streamy, kolik vás tady je, hlavně na ten pokec, kolik nás tady je, to je to úplně super, protože většina lidí nechodí na live streamy, spíš koukají na videa nebo takhle na YouTube, že jo. Já teda streamuju jak na Twitchi, tak na YouTube zároveň, protože ten Twitch mám jenom kvůli tomu, abyste mohli třeba koukat na ten lepší obraz, když byste chtěli, můžete si přepínat mezi těma platformama, je to úplně na vás, já ten Twitch moc nehrotím. Každopádně někoho budou zajímat moje životní cíle a tak dále, tak jako samozřejmě tady řeknu jednu osobní věc, jako jedna z nejdůležitějších věcí v mém životě, tak je prostě zabezpečit rodinu, že jo, to je prostě cíl každého, odste to jednou pochopíte, až prostě budete starší a budete mít třeba svoje děti, nebo popřípadě pokud už ty děti máte a víte, co pro vás znamenají prostě, takže pro ně chcete cokoliv, jako prostě druhý cíle, hlavně ten YouTube taky, no, samozřejmě, jako můj cíl je prostě, dokud to půjde, tak to jde, můj hlavní cíl byl prostě ta tisícovka a jak to teď půjde dál, tak to už je jenom na vás, dámy a pánové, jestli budete mě chtít dál podpořit. Jedno z mých, jakoby, dalších, co bych fakt chtěl, tak možná dosáhnout těch 10 000, ale uvidíme, nechci tady nějaký hype velký dělat, nebo toto vůbec ne. Budu se dál snažit teda natáčet ty série, které mám rozdělaný a samozřejmě mám tady i hromadu plánů, co se týče nějakých minifilmů a tak dále, ale samozřejmě musí k tomu být nějaká technika a já se na to budu snažit šetřit samozřejmě.
Jinak za celou dobu, co jakoby působím takhle na internetu, tak se mi jenom párkrát stalo, že by nějaký lidi mě odsuzovali za to, jinak ostatní jste úplně superví. Momentálně nás na Discordu 206 lidí, což je masakr, vlastně 226, když nepočítám těch 20 botů, co tam Matěj dal můj moderátorům. Který vlastně mi neskutečně pomáhali, hlavně Matějovi, Just Matějovi bych chtěl fakt neskutečně moc poděkovat za tu podporu, kterou mi dal, vlastně, že mi nastavil Discord, pomohl mi několikrát nastavit OBSko, občas jsme si pokecali o nějakých věcech, několikrát zastavil lidi, co prostě chtěli říct slovo na N, na Twitchi, po případě na YouTube, nebo byli nějaký moc toxický, a tak dále. Umí fakt jako hodně myslet a moc se mi to líbí. Takovýho moderátora by si přál snad každý. Takže tak. Každopádně, co bych chtěl ještě dál říct, tak prostě moje tvorba pojede dál a doufám, že se zase někdy uvidíme. Třeba u dalšího videa, po případě streamu. Takže doufám, že jste si to užili a zatím čus!